etapa našeho putování kolem skal začíná tady u nás doma v Českém ráji, a to tady z malé skály, kde bydlím, do Klokočí. No a vybral jsem si jako prvního zpovídanýho lesce místní legendu, opravdu legendu, Josefa Pepise Koudelku. S Pepisem mě pojí i jakoby silný pouto, a nejen lidský, ale i lezecký. Je to takový můj vlastně lezecký táta, takže ta volba byla jako celkem jasná. No, nevím, jako prostě bylo to tak silný, no. Bylo to hodně silný. Bylo to dokonce tak silný, že jsem třeba stal v 5 ráno a šel jsem líst prostě v 5 ráno, no. Že jo. No. A nebo jsem i nespal taky, že jo. Jsem viděl směr nějaký večer a prostě říkám, to bude tak nádherný, že jsem se budil a pak jsem stal strašně brzo a už jsem tam musel jít, no. To jsou prostě někdy jako dny, kdy jsem přišel ze skal, že jo, a v tom, čem jsem přišel, tak jsem byl tak hotový, že jsem to usnul a ráno jsem vstal a zase jsem v tom šel líst. A když to děláš týden, no tak to pak samozřejmě s rodinným životem úplně nemá moc společného, no. Ta rodina na to kouká. Já to říkám furt, že jsou popsaný herní automaty, alkoholismus a všelijaký tyhle drogové závislosti, a tohle ještě nemá prostě popis, ale to je jasná diagnóza. To by se tomu měl někdo pověnovat ještě. A je to asi závislost taky trošku, no. Když ti to takhle jako jde, vychází ti to, tak to chceš víc a víc, no. A co se týče toho lezení tady, no tak ano, na to jsme si zvykli, a to bylo jako droga, to bylo ani metr nezůstal od nás neposkákaný. Byli jsme tu každý den. Co jsme měli dělat? Tam nás vyhladověli, tam jsme přišli o práci, že jo? No co vlastně zbývalo, než hamtat každý metr čtvereční, poskákat. Prolomím lištu, zaberu za dírku, v komínku srovnám bolavá záda, krvavá spára si lokne mý krve, na písku, vápenci, bazaltu, žule. Jedu sám, však kamarády našel jsem, co nutkání vzlínat mají zažraný v hlavě. Právě s nima navážu se na sisál. Každý den jiná oblast, kolem skal. Lezlo se tady, no. Jak svišť asi na tu dobu, si myslím.